právě vy jste na velmi dobré cestě stát se dalším úspěšným prodejcem na Amazonu a vytvořit tak stabilní biznis, díky kterému můžete opustit svou práci a začít žít život podle vlastních pravidel. Můžete pak pracovat odkudkoliv a stačí vám k tomu jenom notebook. Mně se to podarilo, v podstatě můžem povedat, že po takých 6 mesiacoch už človek môže očakávať celkom slušný príjem. Odhadujem to na približne asi 1500 eur v čistom. Ja mám vlastne po viac ako 12 mesiacoch už takmer teda 4000. Niekedy to vlastne klesa, stúpa, ale zhruba medzi 3500 a 4500 mi to vychádza, takže áno, je to možné. Tady v tomto videu odhalíme, proč väčšina ľudí na Amazonu neúspieje. Řeknu vám teďka jedno tajemství.